Dobrý den, dámy a pánové, tady Zetiu. Tohle video je celá speciální, protože jdeme hrát Minecraft Hardcore. Dohrajeme ho za... Jak dlouho ho dohrajeme? To uvidíte dneska. Jestli tady vůbec přežijeme. A chtěl bych dát challenge 100 dní Hardcore světě. Doufám, že tady přežijeme co nejdýl a inspiruji se od doslova ne Maty, teda doslova Matyho. Jeho kanál budete mít v popisku videa a zajímá mě, jak dlouho přežiju tady v tomhle hardcore světě. Asi nejspíš dělám chybu, ale nikdy jsem nehrál hardcore, ani jsem nikdy nedohrál Minecraft, takže by to myslím bylo celá zajímavý a musíme si hlavně udělat baráček. Na to budeme mít i vylepšení přes Lunar, že si budu dávat waypointy. Takže dámy a pánové, myslíte, že dohrajem Minecraft hardcore? Já si myslím, že asi ne, ale musím si věřit, protože bez věření si nikdo nemůže věřit. Tak jo, každá epizoda bude krátká, jelikož to chci natáhnout třeba na 30 videí na měsíc. Chtěl bych se v dnešním videu vydat do nějaký kejvky a získat nějaké, litr, ryba. Rybu si můžeme opést. V tomhle dílu hlavně potřebujeme nějaký maso, protože bez masa všechny ty díly nedáme. A tenhle svět hlavně nemůžu smazat, nebo doufám, abych ho nesmazal. Máme stejky. Budeme z tohohle uděláme. Ze slepice potřebujeme peří a pak ovce potřebujeme na postel. Teď si nejsem jistý, z čeho se dělá postel, ale to zjistíme. Dýni se budou hodit, nevím v čem, ale na něco je budeme používat. A jdeme rovnou do kejvky. Nejlepší zásada Minecraftu je kopat se pod sebe. Protože potřebujeme cobblestone a potřebujeme asi 10 cobblestoneů. Máme první advancement. Asi vám tady dám nějaký speedrun nebo nějaký mýho těžení asi. Tak počkáme, dámy a pánové, jestli nám to vypeče a jestli nám to vypeče, tak... Dobře, dámy a pánové, vypečeme si ještě tady tohle maso a můžeme jít rovnou na to. Taky, dámy a pánové, jsme zpátky, nebo jsem zpátky. První den bych chtěl hlavně teda nějak tady zabydlet, hlavně. Dobře, dámy a pánové, dokopáme se dolů. Ono se říká, jako, že nemáme kopat pod sebou, ale já tomuhle pravidlu moc nevěřím, protože si myslím, že právě když kopeš pod sebou, tak vidíš ty diamanty. A myslím si, že to tak je vždycky. Nebo jen to, jako myslím si to, protože spoustu lidí říká, že to není pravda, ale já si myslím, že to je doslova pravda, protože když pokopeš pod sebe, tím pádem přežiješ. A to se vyplatí. Dále bych chtěl upozornit, že jsem vydal právě nový video. Je irony, vidíte to? Vidíte, že to pravidlo fakt pomáhá? Další irony. Vidíte lidi? Měl jsem pravdu. Když kopete pod sebou, tak chytnete irony i diamanty. Ale tak, jako nevím, proč to říkají. Třeba teď budeme kopat dopředu. Další irony máme už 13 ironů. A few moments later. Asi už vím, proč se to říká, že nemám kopat dopředu. Já fakt nejsem jako nějaký profesionální hráč Minecraftu, ale prej jsem slyšel, že když spadnete takhle do lávy, tak mě to nezabije. Je to mít, takže můžeme rovnou pokořit 100 mítů. Mě to zabije, musíme rychle vypec. Ne! Dámy a pánové, nepřežili jsme ani jeden den Minecraft hardcore světě, takže proto si zasloužím asi like a odběr. Jsem fakt smutný, ale i za to to stojí, takže dejte odběr.